Přeju vám krásný dobrý den, srdečně vás všechny moc zdravím. Já jsem ještě něco visku nakoupit. Mamka má právě narozeniny a vždycky, jak ona má narozeniny, nebo jako v podstatě kdokoliv, kdo má narozeniny, tak já prostě nevím, co koupit. Jako pro mě to je strašně velká tragédie. Většinou holky třeba naše, když mají narozeniny, tak to řešíme tak, že jim vždycky něco koupím třeba, jo, nějakou věc, nějakou maličkost a potom jim ještě dáváme peníze, tak ať si prostě můžou koupit sami, co chtějí, jako jo. Což třeba já mám taky strašně ráda, pro mě je to úplně super dárek, protože třeba takové různé vůně a krémy a tak nerada to vybírám, protože já jsem toho názoru, že každý si má vybrat to, co má sám rád. Jedině, že to o tom druhém třeba víte, co používá, jako jo, a můžete mu to eventuálně koupit, jo, ale jako nevím, za mě je prostě nejlepší, když dáte třeba nějakou dárku, nějakou poukázku třeba, jo, člověk si může sám vybrat. No ale tentokrát jsem teda tak neudělala. Tentokrát jsem tak neučinila, protože mi dcerka poradila a říkala mi, že mamka si právě přeje něco do ložnice. Tak jsem uvažovala, jako tak to, co tak do ložnice, jako co jí koupit, no. Tak mě teda, jsem říkala, nevím, nějaké prostěradla na postel, nějaké polštářky, jo, prostě nějaké koberečky, nevěděla jsem co. Nakonec to teda dopadlo, že jsem jí koupila z Jisku povlečení nové. Jo, já jsem badala, já jsem se ještě byla v Kik, jsem se ještě byla dívat, ale tam jako nebyl až moc teda velký výběr. Navíc ani cenově se mi to tam teda vůbec nelíbilo. Tak jsem říkala, skočím ještě do Jisku se podívat. Tak jsem šla do Jisku. Výzku jsem teda koupila jako a můžu říct, že mi to povlečení, koupila jsem povlečení teda na dvě postele a můžu říct, že mi to teda fakt jako padlo hned do oka, když jsem to povlečení viděla. Bylo tam fakt velký výběr a hlavně dobré ceny jako, oni tam mají takové různé slevy, různé akce, jak, a teď tam mají, myslím, v tom výzku, tam jsou, myslím, teďka i slevy dokonce právě na takové ložení prádlo, jo, že tam je, myslím, 20 až 60% slevy, záleží jak na co. No tak si mi nakonec vybrala teda povlečení, jako mám fakt z toho radost, protože by se to líbilo právě i my, tak jsem říkala, tak doufám, že z toho bude mít radost teda i ona. Nedoladila jsem to teda prostěradlem, prostěradlo si bude muset koupit sama, protože prostěradlo v té barvě jsem tam teda bohužel nenašla, no takže jsem tak pokoupila teda. No jinak, když jsem byla v Kik ještě, tak tam bylo ještě plno lákadel, ještě jako vždycky, jak já prostě nesmím chodit do obchodu, jako to je tragédie, jako úplná. Já vždycky, jak jdu do obchodu, tak prostě jako najednou všechno člověk potřebuje, že jako a to, a to, a to. A v tom Kik mají tolik kravin a v tom Jisku, já jsem říkala, to je šílené. Já říkám tak, že jsem si dneska pro sebe nepořídila nic, teda pořídila jsem si akorát silonové ponožky, jsem si jenom pořídila a ty mám k leginám teda. Takže jsem teda hrdá na sebe dneska, že jsem to teda fakt ustala, že jsem si nepořídila nic, jako jo. Jako a teď, jak jsem doma, tak mi to ani nevadí. V obchodě mě to lákalo strašně a teď si říkám, a tady to vlastně nevadí, tady to je úplně jedno, no. Takže tak, no. Takže já vám ukážu to, aspoň ten nákup teda, co jsem ještě z toho Lidlu dokoupila, říkám, je to pár prkotinek, malých věcí. No, ale říkala jsem si, že to třeba natočím. Tady na téhle straně mám z toho Lidlu. Takže tam jsem si vzala, na co jsem měla strašnou chuť. Tady na ty burky, a teda burky, no, my tomu říkáme, mi když si jedna paní řekla, že oni tomu říkají doma šulín. Tak vždycky manžel říká, kup mi toho šulína. Takže jsem vzala dva a hrozně se na to těším, až si to teďka dám, jsou fakt výborné. No a teď, jak jsme byli v Polsku právě, tak je neměli, tak jsem si je vzala z Lidlu. Potom jsem si vzala jeden tady ten chlebiček, myslím, že to je horský ten chleba. A ten je luxusní, ale myslím, že už jste ho zkoušeli, že už mi tam paní psali právě, že ho zkoušeli teda. A že je opravdu výborný. Potom jsem si vzala tataráček jeden. To minule jsem si s paní psala, že to v tom tataráku právě musí být, aby to tak dlouho vydrželo. Jako já přiznávám, asi určitě má pravdu, nevím, co tam v tom všechno je. Radši jsem říkala, já se radši na to nedívám. Ale on je tak strašně dobrý, že já bych to snědla i normálně i nedochucené. Jako jo. Je to výborné a teď ho měli právě za 69 korun. Tak se fakt strašně těším, až si dám jako. Asi určitě, já vím, jak dělám třeba doma tatarak, jako jo, když si člověk sám udělá, takže fakt to musí rychle spotřebovat, nevím. Tam budou určitě konzervanty a tak dále, jako aby to takhle vydrželo, že? Ale já říkám, já se na to nedívám, já jedu jenom po chuti, jako jo. Tak, pak jsem si vzala jednu anglickou slaninu. Tam byla taky v akci za 16,90, banány tam byly levné, jeden toastový chleba, tu naši šťávu oblíbenou mám strašně ráda, tady ten bezový květ mám šíleně ráda. Samozřejmě Pepsi, to jako absolutně nesmí chybět, že? Tohle je pro mě velice důležité, to je takový můj doběč a to já miluju z celého srdce úplně.
Potom jsem si vzala tady tyhle ty anglické čajíčky, jsou strašně dobré, jich tam 50 kusů a vychází úplně zadarmo, vychází na 25 korun a jsou fakt strašně dobré tyhle ty. Pak jsem si vzala jedny vlhčené toaletní papíry, já kupuju teda klasické, ale jsem si říkala, že tady tyhle ty vyzkouším. Já jsem to kdysi kupovala, teď už jsem to dlouhou dobu neměla, jako jo, ale jsem říkala, vemu si jedny, protože byly fakt za 25 korun úplně za babku, takže vyzkouším a já si myslím si, že budou ještě krásně vonět právě. Tak, potom jsem si vzala dvě mlíčka, ty tam teďka jsou polotučné, já kupuju teda plnotučné jako normálně, já ty polotučné ani nekupuju, ale vzhledem tomu, že tam byly za 11,90, tak jsem říkala, tak to si prostě jako vemu, že? Tak ty byly úplně za perfektní cenu, takovou cenu už jsem neviděla ani nepamatuju vůbec. No a pak jsem si jenom vzala tady tyhle ty housky. To jsou ty klasické housky, které máme rádi, které kupujeme. Teď tam sice v akci nebyly, ale jsou ještě eventuálně za rozumnou cenu. No a tohle je můj celý nákup. A ještě tady k tomu malinkému nákupu jsem vzala manželovi bednu piv, protože už dopil, tak ať má další zásoby, to prostě on musí doma mít. Já jsem se chtěla zaměřit ještě tady na ty tyčinky tvarohové, to jsem ještě nikdy neměla tady tyhle. Já si kupuju tvarohové tyčinky, ale takové jiné. No a ty jsi měla poprvé a byla na to sleva, tak já jsem říkala, tak zkusím to vzít. A ona vycházela jenom na 7,42, jako, což je perfektní cena. A právě zarazilo mě, že ta tyčinka je s avokádem, s citronovou přichutí a s kolagenem. Tak já jsem říkala, no tak to jsem zvědavá teda na to, to jsem úplně hrozně zvědavá, jako jak to vůbec bude chutnat. Teda honesto, avokáda mám strašně ráda, citron mám taky ráda. Ještě tam je kolagen, tak uvidíme, řeknu vám, vyzkouším a řeknu vám. Tak teď jsem do ní kousla, tak vypadá nějak takhle. Jo, je výborná chuťově, není sladká, je taková vyvážená, avokado tam jde cítit, citron tam jde hodně cítit. No ale můžu říct osobně, teda že za tu částku, jak ona normálně vychází 24,75, respektive 25 korun, že za 25 korun bych si to fakt teda nekoupila. Jo, ještě za těch 9,90, jak je to tady přeškrknuto, ale jde vidět, že asi o to zájem nebyl, protože to přeškrkávali, no až to vyšlo hodně levně vlastně, že? Ale jako jo, musím říct, že ta chuť je jako dobrá, je to taková svačinka příjemná, zkuste určitě, až to někdy uvidíte třeba, a bude to tam v nějaké akční ceně třeba nebo ve slavě, jako tak určitě doporučuji vyzkoušet, je hrozně dobrá, je tady osvěžující strašně, tím, že tam je ten citron, jo, a tím, že avokado není to tak sladké ani. Tak já tady mám to povlečení pro tu mamku. Jo, tady to je tak vypadá nádherně úplně. Je to vlastně 140x200, rozměr toho polštáře 70x80x90, jako, že tam se vleze ten polštář jako i ten větší, jo. A měli to teďka za cenu, měli za 300 korun jedno to povlečení. Je to strašně příjemné. Strašně příjemný ten materiál. Se tady na to složení jsem se jako nedívala, z čeho to přesně je, ale u mě, no ještě účtenku, u mě spíš na ten omak prostě, aby to bylo vždycky dobré. Jo, já, není to čistá bavlna, samozřejmě ne, že je to nějaké mikrovlákno. Ale určitě tam nějaká bavlna bude v tom přidaná, ale je to strašně fakt jako hrozně příjemné na omak. No tak jsem zvědavá, no, jestli se to mamce bude líbit teda to povlečení. Pro všechny případy jsem mi tady radši ještě lístek nechala. Kdyby si to chtěla vyměnit, tak ať má tu možnost, no. No doufám, že se tak nestane, ale člověk nikdy neví. No a tak to bylo všechno z toho mojho nákupu. Dneska fakt to bylo takový maličký mini nákup. Já jsem to jenom proletěla ten obchod, protože já chodím teďka na Inexe každý den. Tak to vždycky spojím, jako ne každý den, jakože bych jela do obchodu, to ne. Ale když potřebujem, tak samozřejmě zajdu, že tak to využiju, když už jsem v tom městě, tak to využiju a jdu prostě do toho obchodu. No jinak tak mi ještě napadlo právě, že bych vám ještě tady k tomu videu, vzhledem k tomu, že už se nám začíná pomalinko ochlazovat, i když teda dneska je sluníčko, jako jo, včera pršelo, dneska je sluníčko, že bych vám tady udělala takovou menší přehlídku mojich šatů, které mám na podzim, vlastně, které nosím na podzim, které nosím na zimu. Takže bych se vám v tom ukázala, co třeba eventuálně tak na tu zimu mám. Jo, nemám těch zimních šatů moc, mám tam asi teda čtvery, protože se přiznám, že já spíš takové kalhoty třeba nosím, nebo hodně třeba legíny, nějaký třeba další svetřík a tak dále na tu zimu, ale samozřejmě i šaty jako využívám, no. No, takže bych vám tady ty moje šaty ukázala. No a ještě jsem se ještě chtěla zmínit, když jsme dávali tady, vlastně je to asi 2 dny, 3 dny zpátky, jsme sem dávali to video z toho Polska z té Biedrunky, jak jsme tam nakupovali a nakonec tam byl vlastně vyfocený aspik, nebo natočený aspik, jak manžel dělal. A asi 4 lidé mi psali o to, jestli bych tady dala ten recept.
Určitě, určitě slibuju, že 100% teda dáme, manžel to udělá, ale vzhledem k tomu, že my jsme ho teďka dojedli, je to 2 dny zpátky, tak teďka momentálně na něho nemáme hned chuť, jako jo, ale říkali jsme třeba koncem toho týdne, že bychom udělali aspoň třeba 2 místíčky, tak abyste viděli, je to fakt strašně jednoduché, jako jo, tam na tom absolutně nic není. A tu želatinku na to právě jsme si kupovali z Polska, no ale jako na dekoupit u nás, jako jo, tam fakt nic složitého na tom není, je to velice jednoduché, je to rychle. Rychle to stuhne a v podstatě můžete hned jíst. Jde to teda rozhodně levněji, když si to člověk takhle udělá doma, než když si to někde pořídí v obchodě, protože v tom obchodě jako pod 30 korun si myslím, že to ani nekoupí. Jako což doma, v podstatě tam člověk do toho nic šíleného nedává, jenom nějaký pár kuleček salámu, nějaké ty šunky třeba, jo, do toho dá trošku salátu, vajíčka, okurek, želatinu a je hotovo. Ještě papriku, ještě tam manžel, ještě dával nakladanou, jo. A já jsem říkal, tak tady tohle to udělá všechny ty balení vlastně, který dělal, jak jsem natáčela, tak v podstatě všechny vyšly, já nevím, do 60 korun, jo, což je úplně zadarmo. Takže určitě slibuju, že to manžel teda natočí. On to právě natáčet chtěl a já jsem mu říkala, ne, že to nebudeme natáčet, že to určitě nebude nikoho zajímat, že je to taková prkotina a to byla chyba. To byla chyba, měla jsem ho přitom nechat, to fakt natočí. Tak a tady tohle sto, to jsou jedny z mých zimních šatů, jo. Někdo by řekl, že je to spíš takový další svetr vypasovaný. On je tady zužený vlastně kolem toho pasu, no ale já spíš to beru jako takové šatičky. Jo, já teďka mám samozřejmě holé nohy k tomu, normálně k tomu nosím silonky, většinou si vemu nějaké kozačky na podpatku, ty k tomu vůbec nevypadají špatně, ale samozřejmě dají se i bez podpatku, jako jo. Ale není to nejhorší, to jsem si minulý rok právě pořizovala, ty šatičky a vyšly mě na 600, jo, což je super cena. I ten materiál, není to žádný hrubý úplet, že by to byl, je to takový fakt příjemný. Akorát, že teďka, když se dívám do zrcadla, tak vidím, že jsem se od minulého roku pěkně vypásla, že jsem pěkně přibrala, protože minulý rok jsem fakt to břicho neměla, prostě vůbec žádné, jako jo, ale já teďka prostě nějak extrémně jim, já mám prostě teďka strašně velký apetit. Jo, ale já to prostě neřeším, teď mám chuť se najíst, tak se najím, potom zase ta chuť nebude, tak zase zhubnu, no. Takže to necháme tak, jak to je, no. Ale jsem s nima spokojená, jako když jsem je nosila minulý rok právě do práce, tak se strašně kolegyním líbily, protože říkali, že ta žlutá barva jako je fakt taková pěkná. Jo, je taková zase neobvyklá, je to něco jiného, než třeba nějaké černé, než nějaké hnědé, jo. Že to člověka i tak jako rozzáří. Jo, a jsou fakt, jak říkám, jsou strašně příjemné. No a ještě jsem si pořídila, to je taky z minulého roku, tady tyhle šaty, ty jsou flanelové. Já se omlouvám, oni jsou teď trošku pokrčené, protože oni už jsou fakt teďka vlastně od minulé zimy ve skříni, já jsem je nenosila. Manžel to tvrdí sice, že to je taková zastěra, jako jo, oni nesou, jako že by byly zavinovací, oni spíš jsou tady jenom střižené. A tady jsou na uvázání vlastně z boku, jo. Tady jako dá se to přitáhnout nějakým způsobem, ale nejde to nějak šileně, jako že by to šlo. Já mám strašně ráda ty šaty, oni jsou příjemné, oni jsou strašně příjemné materiálově, nesou úplně, jsou takové volnější a fakt jako dobře se nosí. A tady ty šaty jsem si kupovala v Globusu a bylo to tam ve výprodeji a vyšly mě asi na 250 korun. Jo, což se mi zdálo perfektní cena a taky nosím k tomu hnědé kozačky vyšší, jo, takhle nad kolena, anebo potom mám takové na podpatku a ty jsou asi takhle, vlastně takhle úzké. Já jsou příjemné tady tyhle šatičky, vypadají takhle. No. Respektive oni vypadají tak trošičku jako zástěra, když se na to podívám, ale říkám, je to fakt, je to příjemné, pohodlné a pro mě byla ta cena úplně perfektní, ale bylo se mi i celkově ten střih, že to je zase něco jiného než normální šaty. No a jako třetí dneska tady tyhle ty šaty. Jo, to jsou takové šaty, spíš takové silonové, takové elastické, jako kdyby. A dají se nosit samozřejmě třeba i v zimě, jo. Mám na to takový krátký bílý svetřík, jo, nebo třeba černý svetřík, nevypadá to špatně. Ale tady ty šaty konkrétně jsem si teda kupovala asi 3 roky zpátky, to je, mám to z Orseje a kupovala jsem si to právě na vánoční večírek v práci, který jsme měli, jako jo. A tehda se mi to strašně líbilo, já jsem byla prostě úplně nadšená s tím střihem, ze vším, jo. Měla jsem k tomu boty na podpatku, jako nevypadalo to vůbec špatně. Třeba teď, jak jsem si to zkusila, tak teď už se v tom úplně necítím. Nevím proč, prostě... já nevím, z jakou důvodu, jestli prostě ta barva, nebo jestli ten střih už to není tak, jak to bylo, jo? Takže to jsou teďka takové ležáky v té skříni.
Takže uvidím, pokud je letos nevytáhnu, tak je teda asi pošlu někde dále, ať to třeba ještě někdo vynosí, jo. Ale říkám, že jsou taky takové neobvyklé, mi se líbilo právě tady ten výstřih, jo, že tady je stojáček ke krku. Já to teď nemám zaple ze zadu, protože tam je hodně knofíčku a mi to vždycky manžel právě zapíná. Jo, to se strašně špatně, protože tam jsou úplně malinkaté dírečky, no ale vypadá to takhle nějak vlastně ty šaty. Tak a to by bylo pro dnešek všechno, já jsem vám chtěla ukázat aspoň nějaké ty moje šaty. Já tady mám těch šatů jako více, jo, ale ne všechny nosím, ne všechny se mi líbí, tady tyhle byly takové relativně, které mám oblíbené. Mám potom zimní sukně, spoustu zimních kraťasů a tak dále. Něco nosím, taky říkám, něco nenosím. Já bych to musela, já to budu muset jako první vzít, všechno popřebírat a prostě to, co nenosím, z té skříně dostat ven, protože potom já do té skříně přijdu a mám pocit, že ta skříně prostě nabitá, že tam je všeho strašně hodně. No a v závěru zjistím, že těch věcí nosím tak sotva čtvrtinu, že? Takže jsem říkala, já to musím teďka prostě vzít, probrat to, dát to do pořádku a potom vám ještě ukážu. No a ještě jsem vám chtěla strašně moc poděkovat za ty lajky a za ty komentáře a za odběry, za všechno. Určitě to potom člověka navnadí, jo, a k tomu, aby právě točil nové a další videa, jako jo. Ta zpětná vazba fakt jako dělá strašně hodně. A mějte se moc hezky. Ahoj!